Dobrý den, přátelé. Tak jako včera jste měli možnost slyšet první monitor v roce 2023, tak i dnes máte možnost slyšet první nadstavbu monitoru. Totiž toho, co se do toho včerejšího nevešlo. A že je to dost, o tom nepochybujte. Z tohoto důvodu se moc nezdržujme a dejme se do toho. Protože zpravodajství mainstreamových médií informují jen z jedné strany, té západní, tak proč bychom my neměli začít tou stranou východní? Vždyť se stále vykládá něco o vyváženém zpravodajství. To mi nějak připomnělo jeden fyzikální úkaz nebo pravidlo, chcete-li. Čím víc se zabírá pravým veslem, tím víc se loď otáčí doleva. Tak tedy první na řadě je vzhled RU. Kyjev a NATO dostali od Ruska strategické varování. Ruské dálkové letectvo ohrožuje nejvíce chráněná a odlehlá zařízení na Ukrajině. Ruské strategické letectvo v letošním roce zvýší svou účast ve vojenských speciálních operacích. Velitel dálkového letectva Sergej Kobilas ohlásil mohutné údery proti ukrajinským ozbrojeným silám s vysoce přesnými zbraněmi. Odborníci varují, že bude nutná dodatečná ochrana letiš strategického letectva, a to až po vytvoření falešné sítě vzletových a přistávacích dráh s maketami raketových nosičů, kterým cílům na Ukrajině dají ruští strategové přednost. Strategické letouny ruských vzdušných a kosmických sil se budou i v nadcházejícím roce účastnit speciálních operací na Ukrajině. Velitel ruského dálkového letectva generálporučík Sergej Kobyláš prohlásil, že posádky budou aktivně využívat všechny možnosti automatizovaných systémů řízení a přesných leteckých zbraní k silným úderům proti AFU. Ruské dálkové letectvo zahrnuje strategické raketové bombardéry TU-95MS a TU-160 a dálkové bombardéry TU-22M3. K jednotkám patří také tankovací letouny IL-78, cvičné a dopravní letouny různých modifikací. Již dříve šéf sjednocené letecké korporace Jurij Suusyar. Informoval o plánech uvést do provozu do konce roku 2022 první ruský od základu postavený strategický raketový nosič TU-160M, vylepšená verze sovětského TU-160 s názvem Bílá labuť. Letoun TU-160M nesoucí rakety se stal prvním letounem na světě schopným zachytit cíle za sebou. V roce 2020 se personál dálkového letectva zúčastnil speciální vojenské operace a strategického velitelsko-štábního cvičení Vostok 2022, hlídkoval ve vodách Severního ledového a Tichého oceánu, Černého moře, Baltského moře, Norského moře, Severního moře, Japonského moře, Žlutého moře a Východočínského moře. Pro Kijev byla prioritním cílem strategická infrastruktura ruského dálkového letectva. Koncem prosince ukrajinský dron po druhé během měsíce zaútočil na vojenské letiště v Engelsu v Saratovské oblasti. Na začátku prosince ministerstvo obrany potvrdilo nálet na letiště Diagilevo v Ryazanské oblasti a Engels a také smrt tří ruských vojáků v důsledku útoku dronu ukrajinských ozbrojených sil. Ukrajinské bezpilotní letouny letící v malé výšce byly sestřeleny ruskými prostředky protizdušné ochrany. Výbuch a padající střepiny však způsobily menší poškození trupových plátů obou letadel. Podle Kobelaše byla v novém roce věnována zvláštní pozornost dokonalování dovedností při používání automatizovaných systémů řízení a zbraní pro výcvik pilotů. Velitel ruského letectva označil za důležité vytvoření vysoké úrovně morálního, politického a psychologického stavu personálu zlepšení systému logistické podpory a kvalitativní výcvik vojenských orgánů velení a řízení. V nedávném rozhovoru pro noviny Krasná zvezda Kobilaš uvedl, že během speciální operace získala bojové zkušenosti většina posádek dálkového letectva, včetně nejlépe vycvičených mladých pilotů. Aleksandr Perelgiev, docent katedry politické analýzy a sociálně psychologických procesů na Plechanovově Ruské ekonomické univerzitě a člen odborné rady důstojníků Ruska se domnívá, že ruské nálety byly sice nenasycené, v uvozovkách nenasycené, ale hlavními cíly byla nepřátelská pěchota, obrněná vozidla a dělostřelectvo. Údery na vojenskou a kritickou infrastrukturu v hloubi Ukrajiny byly převážně raketové. Kobylášovo prohlášení je varováním Kijevu a NATO, že nálety budou nyní tvrdší, věří Perengiev. Alexander Bartoš, člen korespondent Akademie vojenských věd, souhlasí s tím, že jde o vážné posílení ruských akcí na Ukrajině, které jsou primárně zaměřeny na rozdrcení nepřátelského uskupení v Donbasu a dalších strategicky důležitých objektů. To, že se do projektu zapojí strategické letectvo, je velmi správný krok. Systém protivzdušné obrany protivníka byl zasažen předem, což ho výrazně oslabilo a vytvořilo podmínky pro širší využití našich strategických letadel, vysvětlil expert. Podle Perengieva by Rusko mělo posílit ochranu svých vojenských letiš strategickým letectvem. Je nutné, aby se letadla nepozorovaně přesunula na jiná letiště. Kromě toho by mohl být vytvořen systém falešných letiš s maketami strategických raketových nosičů. Je třeba nepřítele klamat? Nakonec je to druh války. Vytváření falešných letišť je druhem vojenského umění. Vyžaduje to určité investice, ale zvyšuje to bezpečnost strategických bombardérů, samotných vojáků i civilistů. Bartoš dodává, že Rusko se již zaměřuje na ukrajinská zařízení, kde se vyvíjejí a vyrábějí bezpilotní letouny, zejména na leteckou továrnu v Charkově. Dochází také k úderům na ukrajinská letiště, odkud jsou vypouštěny bezpilotní letouny, které hledají ruské vojenské cíle. Zdá se mi, že zapojení strategického letectva do speciální vojenské operace zvyšuje tlak. A oslabuje potenciál Ukrajiny zasáhnout ruské území bezpilotními letouny, domnívá se člen korespondent Akademie vojenských věd. Perengiev je přesvědčen, že ruské strategické letectvo bude útočit na ukrajinské sklady zbraní a výcvikové prostory militantů i navzdory slibům Západu, že zvýší dodávky protizdušné obrany na Ukrajinu. Strategické letectvo se používá k ničení různých cílů hluboko uvnitř území. Nyní začíná nová fáze speciální operace, kterou šéf Čečenská Ramzan Kadyrov nazval odvetou. Je pravděpodobné, že další údery budou provedeny v místech dodávek zbraní, na územích hraničících s Polskem hluboko na Ukrajině. Předpovídá Perengiev. Teď tu mám portál Military Pravda RU, kde rumunský expert Vasilesku se vyjádřil k taktice ruské armády. Surovikin využil chybné kalkulace AFU. Velitel ruské skupiny vojsk v zóně speciálních operací armádní generál Sergej Surovikin využil 29. prosince chybného odhadu ukrajinské armády při masivním úderu na ukrajinskou silovou strukturu. To uvedl rumunský vojenský expert Valentin Vasilesku. Rozložení cílů prostřely s plochou dáhou letu rakety Iskander a bezpilotní letouny Geran byly tentokrát poněkud odlišné, vysvětlil analytik v rozhovoru pro Politrasia. Dodal, že pouze 20% raket bylo namířeno na objekty energetické infrastruktury, zatímco ruská armáda se více zaměřila na neutralizaci ukrajinských odpalovacích zařízení protivzdušné obrany. Jejich přibližné souřadnice byly zjištěny minulý týden vesmírnými výzkumnými komplexy, to uvedl odborník. Bezpilotní letouny E-95M byly pouze návnadou, s jejíž pomocí posádky ruských SU-30 upřesnili pozice zařízení a poté je zasáhli protiradarovými střelami X-58. Vysvětlil Vasilesku, podle jeho názoru bude Surovikin pokračovat v úderech proti ukrajinským silám, které se bezohledně schromáždili v omezeném prostoru jedné z frontových oblastí. Vojenský expert Jurij Knutov dříve hovořil o nové taktice ruských ozbrojených sil na Ukrajině, která umožnila oklamat protivzdušnou obranu. A protože tato zpráva byla velmi krátká, tak ještě jednu krátkou přidám a ze stejného zdroje. Německý politik vyzývá k nedodání tanků Leopard 2 na Ukrajinu. Člen zahraničního výboru spolkového sněmu Michael Miller prohlásil, že Berlín by neměl Kijevu předávat německé tanky Leopard II. Takové zbraně mohou být dodány pouze v koordinaci s našimi partnery v NATO, zdůraznil politik v televizi ARD. Jak vysvětlil Miller, Německo by sice mělo pokračovat v poskytování vojenské podpory Ukrajině, ale aliance by se neměla stát přímým účastníkem konfliktu. Politik zároveň poznamenal, že USA, Francie a úřady dalších zemí také neposílají takové vybavení ukrajinským ozbrojeným silám. Již dříve ukrajinský minister zahraničí Dmitro Kuleba odsoudil Spolkovou republiku Německo a požádal úředníky, aby Kijevu dodali tanky Leopard 2 tak to bylo dvakrát krátce. Novinky, ale i jiní před pár dny otiskli článek, Bašta dal rozhovor Rusům. EU je neúspěšná kopie Sovětského svazu. A mohu se objektivně říci, že diskuze obyvatel této země, která se rozpoutala pod tímto článkem, je tak výživně průzračná, že u budoucnost této země nemám strach. E, čo to tárám, řekl by major Terasky. Naša země je v ryti. Tak se podívejme na to, co k tomu napsala Rianovosti. Český politik označil EU za nepovedenou kopii Sovětského svazu. Podle poslance Bašty se EU stala nepovedenou kopií Sovětského svazu. Před stolety vznikl Sovětský svaz nový typ státu, nové společenství, nový svět, nový typ vlády, nyní se Evropská unie snaží vybudovat něco podobného po svém, řekl agentuře RIA Novosti poslanec Českého parlamentu, kandidát do prezidentských voleb v lednu 2023 za stranu Svoboda a přímá demokracie Jaroslav Bašta. 30. prosince si připomínáme z té výročí založení Sovětského svazu. Tento největší státní útvar existoval téměř sedm desetiletí, než se v prosinci 1991 rozpadl na základě zákulisní rozhodnutí vůdců tří sovětských republik Ruska, Ukrajiny a Běloruska v divoké bělověžské pustině, připomněl český politik. Podle Bašty představoval Sovětský svaz nový typ státu, nové společenství, nový svět, který měl podle jeho autorů dovést zemi k nebývalým úspěchům. Jak upozorňuje Bašta, Sovětský svaz dosáhl svého nejvyššího postavení po skončení druhé světové války, po porážce nacistického Německa. To byl rozhodující faktor pro vznik bipolárního světa. V době jaderných zbraní se takové geopolitické uspořádání ukázalo jako záruka dlouhodobého mírového soužití, zejména na evropském kontinentu. Studium příčin rozpadu Sovětského svazu se u nás ve střední Evropě i v dalších zemích stává stále naléhavějším tématem. Rozdělil bych je na ideologické a systémové. Největší ideologickou chybou sovětského vedení v 80. letech byla podle mého názoru jeho nová snaha reformovat státní systém a sovětskou společnost vytvořit jakéhosi nového sovětského člověka. Na pozadí odmítání represivního režimu sovětskou vládnoucí elitou to však vedlo pouze k nárůstu nacionalismu téměř ve všech svazových republikách, zdůrazňuje Bašta. Podle českého politika bylo systematickou chybou vedoucích představitelů Sovětského svazu zachování stávající struktury řízení, která se osvědčila v dřívějších dobách s obrovskou závislostí na osobních kvalitách těch, kteří se dostali na vrchol. Obchodní kvality kandidátů na vedoucí pozice, které byly v dřívějších dobách žádané, však nyní stále častěji nahrazoval nepotismus a korupce. Je ironií, že současná EU není v mnoha ohledech ničím jiným než nepovedenou replikou Sovětského svazu. Evropský parlament, zbavený zákonodárné iniciativy, je přímou obdobou nejvyššího sovětu Sovětského svazu. Evropská komise se svými komisaři je obdobou politběra ústředního výboru KSČ v tom smyslu, že její členové se starají spíše o své zájmy, a obvykle se rekrutují z neúspěšných politiků na národní úrovni, řekl Bašta. Historie se skutečně opakuje nejméně dvakrát, jednou jako tragédie, po druhé jako fraška, uzavírá český politik. Když se u nás píše o Rusku, tak proč by se v Rusku nemohlo psát o nás, že? Dáme si něco ze sportu. Hned na začátku následujícího příspěvku chci upozornit ty, kteří mě budou za ta slova chtít ukřižovat, že já nejsem autorem tohoto textu. Ten vyšel na sport Rianovosti. Zcela otevřeně ale mohu říci, že nemám vůbec žádné potíže se s ním stotožnit a také bych chtěl moc znát odpověď na otázku, která prakticky zaznívá v jeho poslední větě. Titulek nenáviděla Rusko a podváděla. Kde je nyní skandální biatlonistka Koukalová? Česká mistrně světa Rusko zarytě nenáviděla a pak podivným způsobem ukončila kariéru, protože údajně ztratila motivaci. Kam se poděla Gabriela Koukalová a co v poslední době dělala? Podivný odchod z biatlonu. Gabriela debitovala ve světovém poháru koncem roku 2009 a dokonce se jí podařilo kvalifikovat na Olympijské hry 2010 ve Vancouveru. Koukalová však dlouho nedokázala předvést slušné tempo a v nejlepším případě se propadla do druhé nebo třetí desítky. Nic nenasvědčovalo tomu, že by mohla prorazit až se najednou v sezóně 2012 a 13 Češka dostala mezi světovou biatlonovou elitu. Na vlně úspěchů získala v sezóně 2015-16 dva tituly mistrně světa, několik olympijských medailí a celkový titul ve světovém poháru. O rok později bez zjevného důvodu přerušila kariéru. Gabi si stěžovala na problémy s lítkem, ale žádné podrobnosti o tomto zranění nebyly dosud zveřejněny. Pauza trvala několik let a poté Koukalová oficiálně ukončila kariéru. Všechno to vypadalo velmi podivně. Biatlonistka ve svých 27 letech přerušila kariéru a předposlední sezónu zakončila na druhém místě světového žebříčku s osobním zlatem. Triumf na olympijských hrách v Jižní Koreji byl předpovězen, ale tehdy se Čech pozastavil. Dovaru se dostal i tehdejší hlavní muž českého biatlonu Jiří Gamza, pozdější viceprezident Mezinárodní biatlonové unie. Nemyslím si, že je nemožné, aby se vrátila. Všichni se mílíme, ale dveře do národního týmu jí necháme otevřené. Pokud se bude chtít vrátit, pomůžu jí. Silného biatlonisty se nevzdáme. Ale nikdo nebude předstírat, že se nic nestalo, řekl Gamza českým médiím. Boj proti ruskému dopingu Jiří Gamza jednoznačně naznačil, že k pozastavení kariéry nedošlo jen tak pro nic za nic. A samozřejmě se nejednalo o zranění lítkového svalu, které se rozhodně neléčí dva roky. Možná šlo o nepříliš čisté dopingové vzorky sportovce, který byl požádán o smírný odchod, jinak jí nebyly prodlouženy terapeutické výjimky. A je ironií, že Gaby na tomto pozadí vždy tvrdě bojovala proti ruskému dopingu. Kritizovala naše sportovce, aniž by předložila nějaké pádné argumenty. Koukalová požadovala vyloučení Ruska z mezinárodních soutěží, i když je třeba přiznat, že ve své rétorice nedokázala překonat ostatní protiruské bojovníky, Sebastiana Samuelsona a bratry Beovi, kteří občas sklouzli k otevřeným urážkám. Rusům už nevěřím ani slovo, ani šipulinové. Chtěla bych říct, že když lidé a týmy nerespektují mezinárodní antidopingová pravidla, neměli by s námi soutěžit, řekla. Odhalení, nevěra, rozvod. Musím Gaby pochválit, vždycky se snažila být ve všem upřímná. Ve filmu The Otter se do toho pustila naplno. Koukalová hovořila o svých pevných sexuálních zkušenostech, o tom, jaký sex pomáhá vyhrávat závody, proč jí kolegové na letišti postačili vibrátor a o mnoha dalších věcech. Nicméně vztahy v týmu nikdy nefungovaly. Gabi byla v českém týmu neoblíbená a považovaná za přeceňovanou hvězdu. S Veronikou Vítkovou vůbec nekomunikovali a dokonce odmítali jezdit na tréninky ve stejném autě. Po ukončení kariéry se Koukalová věnovala showbiznisu. Objevila se v Playboyi, v soutěži, když hvězdy tančí a v dalších významných televizních projektech, filmech a reklamách. A to nemluvím o její charitativní činnosti. V roce 2020 vyšlo najevo, že se skandálně rozvedla s Petrem Koukalem. Důvodem byla Gábina vlastní nevěra. Ukázalo se, že během natáčení pořadu, když hvězdy tančí, se zamilovala do svého partnera. Čeští paparaci to rychle odhalili, takže už nemělo smysl dál mlčet. Koukalová dlouho nesmutnila a po necelém roce otajnila svého nového přítele. Známe se už několik let, byli jsme velmi blízcí přátelé, jmenuje se Miloš. V posledních letech hodně pracoval v gastronomii a jeho rodina vlastní několik podniků. Respektuje mě i se všemi mými chybami, což je neuvěřitelně osvobozující. Má velký sportovní talent a tíhne k umění, které je mi také blízké. Máme toho tedy hodně společného, jsem šťastná, citovala Gáby CNN. Škoda jen, že jsme se nikdy nedozvěděli pravdu o tom, proč hvězda světového biatlonu opustila tento sport, když byla na jeho vrcholu. V dalším příspěvku nás Josef Vohnout provede českými luhy, háji a smrdutými močály. Oškliví dezoláti a krásní lepšolidé. Dezoláti jsou oškliví a zlí lidé, mají na nose bradavici a podporují Putina. Jsou nevzdělaní, hrubí a vůbec neumí vydělávat peníze na nákupy skvělého západního zboží. Patří k nižším až nejnižším vrstvám společnosti a lepším lidem akorát ničí budoucnost zatímco vyznavači těch správných pravověrných hodnot jsou veskře krásní, inteligentní a dobří lidé. Proto jsem se u tohoto výkvětu naší společnosti chtěl přiučit kultivované diskuzi, vzájemnému respektu a vytříbeným názorům. Evropské hodnoty Předně bylo potřeba se přesvědčit a podívat se na to, jaké jsou ty evropské hodnoty, v tomto případě je k dispozici stejnojmená studnice moudrosti, myšlenková nádrž, či pokud máte rádi cizí slova, ideový rezervoár, evropské hodnoty. Hlavním obráncem hodnot liberální demokracie stojícím v čele boje proti ruskému vlivu je souduch Janda. Jeho pokrokové filmy pro školní mládež v oblasti sexuální výchovy pro seznámení s LGBT plus kulturou se jeví jako naprostý vrchol evropských hodnot, které vyznáváme. Provozovat exhibicionistickou samohanu za peníze, to je rozhodně v pořádku, zvlášť když o tom pohovoříte do novin. Jak by někdo takový mohl být dezolát? Co by víc mohlo reprezentovat evropské hodnoty než tohle? Proto si ho také ministerstvo vnitro pozvalo jako konzultanta pro oblast působení cizích mocností v rámci auditu národní bezpečnosti. Rozhodně dobře investované peníze. Nicméně výsledkem tohoto združení bylo po dlouholetém bádání, že ruská propaganda je moc a moc nebezpečná. Své oboji se zahraničními nepřáteli jistě ví také soudruh Pavel a to doslova z vlastní zkušenosti jeho zachmuřený a soustředěný výraz absolutní ideové neochvějnosti dokresluje závažnost projednávaného tématu. Na tomto webu jsem se dlouho nezdržel, protože jsem ovlivněn dezinformační propagandou a ten nápor pravdy byl pro mě moc náročný. Lékař jako elita národa Soudruh Janda školu nedostudoval, a tak by bylo vhodnější ohlédnout se po nějakém pravověrném člověku, který školu vystudoval a to ne leda A tak jsem potkal soudruho Martina Straku, primáře interního oddělení nemocnice Sokolov. Protože z nezávislých médií vím, že voliči prezidenta Zemana nesou hroznou vinu na rozdělování společnosti, tak jsem se chtěl nechat poučit o této snůžce špatností od opravdové kultivované osobnosti. Aktuální byl zrovna vánoční projev, který primáře tak rozohnil, že se rozhodl s ním diskutovat na vysoké úrovni. Jako hlavní argument použil slova Miloši ty trosko vypitá a zechcaná si pro ruská a pro čínská filcka. Úplně z toho cítím ušlechtilou duši toho pravověrného soudruha a ta síla argumentace prostě neodolatelná. Má to drobnou vadu, že v následné diskuzi, jež byla značně protkána vulgárními výrazy, se pak straka přiznal, že přitom prezidentů v projev ani neviděl. Ale je to moudý muž. Ví, že něco takového, jako pokusit se porozumět pozici druhé strany poslechem jejího pohledu na věc, je nástroj pro ruských propagandistů. Bylo mu naprosto jasné, že projev hlavy státu je naprostá urážka všech demokratických hodnot. K nímž úcta protivníkovi také patří. Proto se také na vysoké úrovni o prezidentu Zemanovi opakovaně vyjadřuje slovy: Je to nepodložené, ale prý game is hour. No jo, no, o pochcané mrtvole není co psát, tak hájí jinou bezpáteřní kurvu. Napsal v době loňské hospitalizace prezidenta Milše Zemana na sociální sítě primář Straka ze Sokolovské nemocnice. Jsem rád, že nejde o žádné nenávistné výroky, protože to by jinak už byl ve vazbě, že ano. A je také znám úctou ke svým pacientům, z jejich peněz žije. Lidi v důchodovém věku nazývá senily bez budoucnosti. Inu vzor lékaře, jak má být, zejména když jde o vnitřní lékařství, kde se staří lidé léčí poměrně často. Jeho myšlení je však naprosto krystalicky čisté a bez idové poskrny, neboť vždy ví, co je správné. ODS vítězí v komunálních volbách. No dobrá, možná jsem při hledání šlápl vedle a měl jsem si více všímat politiků, kteří dokázali za volební období zvednout své straně výsledky. Nalezli jsem představitele, který i na komunální úrovni dokázal získat světovou proslulost. Slovutný starosta Řeporý, který má neotřelé způsoby a sveraznou komunikaci, jak o něm napsali na novinkách. Tedy žádné nenávistné výroky, ale jen taková trochu jiná komunikace. Dovedl ODS k dalšímu vítězství v komunálních volbách. Zřejmě obyvatelé pražské části Řeporie mají rádi, když jim volený politik vyhrožuje nemilosrdným terorem proti řidičům, protože tam nikdo auto nemá. Tam bych teda chtěl bydlet. Pominu fakt, že se to jeví jako zasahování do přenesené působnosti, to je správního řízení, a vyzvihnu skutečnost, že se v případě starosty jedná o pravomocně odsouzenou osobu. Zvláštní, u Babiše velký problém jen to, že je trestně stíhaný, což si dovolím poznamenat, že se u nás stíhá kde co a policejní práce je označována na tomto serveru přiléhavě jako kreativní práce z důkazy. Ale u této hvězdy ODS to je naprosto v pořádku a prošly mu i výroky, že babič se Zemanem by měli zemřít. Přát někomu smrt asi není nic nenávisného, jinak by orgány činné v trestním řízení zcela jistě konaly, Protože jsou naprosto nezávislé a netrestají podle názoru. To je typické jen pro totalitní režimy. Dokonce se otevřeně přiznal, že holduje drogám. Kde pak si je asi kupuje? Této vyšinuté osobnosti, užívající narkotika, dali voliči 37 hlasů, což si troufnu označit za drtivé vítězství. Co pak to asi vypovídá o naší společnosti? Nerozumím tomu, jak může tento člověk někomu imponovat, ale asi nejsem ideově navýši. Politické figury zřejmě tak představují stav našeho dobrého lidu a nemyslím si, že by PH v tomto ohledu byla zásadní výjimkou. Chlebíčkový udavač. Ale pro jistotu bych se chtěl přesvědčit, zda to náhodou na malých městech není lepší. Zavítal jsem při hledání do města Jilemnice, kde se před časem starosta města vyznamenal udáním svého politického soupeře za síl na chlebíčcí vyskládaných do písmene Z. Inu lepší člověk. Hned věděl, co je jeho občanská povinnost a politický boj převedl do trestně právní roviny protože být proruský znamená zaprodávat zemi zahraniční moci, což v případě pro bruselském je něco úplně jiného a určitě pro kolonie není typické slepé přijímání zákonů a obecně právních norem z centra. Jak ohodnotili voliči tento udavačský čin? Starosta je opět starostou města a řídí ho ideově pevnou rukou. K dobru jelemnických občanů je nutno podotknout, že strana starosty Práskače přišla o jeden mandát zastupitelstvu města a SPD, ke které patřil udatný politik, posílila o dva mandáty. Nicméně 5410 občanů města politicky motivované udání nepovažuje za žádnou vadu a odevzdalo jim vedené kandidáce svůj hlas. Nezávislá média hájí demokracii. Ale tak politici, ti přece udělají cokoliv, aby se zalíbili médiím, proto je nutné číst nezávislá a svobodná média. Na čele obrany liberální demokracie stojí naprosto neochvějně deník Forum 24, kde publikoval výkvět české novinařiny a obecné inteligence Jiří X. Doležal. Díky internetu lze snadno dohledat i starší články, a tenhle byl takový krásný výlet do hlubin duše lepšího člověka. Už jen popis vzhledu protivníka napovídá dezoláta, přičemž stepilo snoubící se stělesnou zdatností autorovou je skromně zamlčena. Zásadním argumentem je, že kdo nesouhlasí s vědci, je prostě slabomyslný. A usiluje o bezživotí nebohého nezávislého novináře. Jako nespochybnitelnou autoritu cituje Soudruha Flégra. S odstupem doby se naopak ukázalo, že ti slabomyslní idioti se v nedůvěře v oficiální doporučení nemýlili a dokonce se ukázalo, že měli pravdu. Ten článek je dokonalá výuková pomůcka k tomu vidět, jak lepší lidé vedou diskuzi se svými oponenty. Vědec, kterého prohlašují média za autoritu, něco říká a kdo s ním nesouhlasí, je prostě hlupák. A s hlupáky se nediskutuje. Ty se rovnou bíjí holemi po hřbete, že? Ani stín pochybnosti, naprostá důvěra ve vládní prohlášení, to je projev pravé inteligence ctihodného občana. V rámci covidového šílenství se ukázalo, že vládní lži nemají šanci obstát ve svobodné diskuzi, což je jedna z hlavních příčin boje s dezinformacemi. Prostě stará dobrá cenzura. Protože nezávislá média jsou zárukou demokracie, tak jim vláda navrhuje dát 100 mega na znamení jejich naprosté nezávislosti. Jejich nezávislost se pozná podle toho, že píší naprosto objektivně. Pamatujete si, jaký křik se strhl kolem poslance Ondráčka, že je to bývalý příslušník SNB? Těch nářků, jak je možné, že takový lidé jsou u nás v parlamentu, člověk by očekával podobné zděšení, že aktivní, naprosto bezcharakterní komunistický fízl, který se po porážce komunismu nijak nestyděl spolupráce s bývalým ideovým nepřítelem, kandiduje na prezidenta. Najednou je ticho, jen se tak trochu přiznává, že to byla taková mladická nerozvážnost. Klid je i kolem Nerudové a v případu turbotitulů v rozměrech, o kterých se v kauze čapí hnízdo mohlo Babišovi jen zdát. To ticho nasvědčuje naprosto jasně, o čem je tahle nezávislost médií. Vědci se nikdy nemílí. Ale pane autore, to jsou přece jen novináři. Diskutuj s opravdovými kapacitami a věci, jako příklad, uveďme několik věců, v jejich čele stojí symbol lásky a dobroty fléger. Jeho mrazáky se zapsali do dějin hrdiného boje s virem. Jeho komentáře byly naprosto nespochybnitelné navzdory tomu, že s léčením lidí neměl vůbec nic společného. Byla to naprosto neomylná kapacita a kdo o tom pochyboval, byl naprostý hlupák. No a teď se ukázalo, že jeho předpovědi a chladírenské vozy na mrtvoli byly jeho nekrofilní fantazie. Je to takový opravdový člověk, kterému nic lidského není cizí. Přece si nějakou pitomou sebereflexí nebude kazit svou dokonalou osobnost. Nebo jsou druh kubek, národem milovaný obdivovatel čínských metod boje s virem, kterému se tehdy říkalo zodpovědný přístup. Jak si se ukázalo, že ani tyto metody nemají zamýšlený účinek, tak je virus zlý a zákeřný zřejmě nestudoval ty správné školy a neví, kdy a jak má škodit, aby praxe byla ve shodě s teorií. Ale věřte věcům, ti se nikdy, ale naprosto nikdy nemílí. Rozhodně, a proto líbezná tvář soudu a smejkala, zářila z plakátů hlásajících tečku za covidem po včeličkách. Každý z těch takzvaných kapacit je den za dnem usvědčován z toho, že jejich předpoklady byly spíše přání, hesla si mění za pochodu. Kůň si taky odfrkne, když cítí skažené seno a nemusí k tomu být vysoce inteligentní, stejně tak mnoho lidí vycítilo faleš v ujišťování chlípků, primulů, šonků, konvalinků, maďarů a jiných hvězd z nebe neomylných. Oficiální dezoláti jsou slabý odvar. V porovnání s těmito osobami se mi pánové Tušl nebo Vrábel, kteří bývají nazýváni dezoláti, zdají hodně slabý odvar těchto ideologicky krystalicky čistých soudruhů a jejich nenávistná videa mi svou nebezpečností připomínají pohádky pro mateřské školky. Spíš to vypadá, že lepšo lidé své hříchy rádi připisují lidem, kteří s nimi mají tu drzost nesouhlasit. Bohužel to je s podivem, ale nabízí se závěr, že pouhé přihlášení se k ideologii nedělá z člověka něco lepšího. Když někdo věří, že Rusko je náš spojenec, tak to z něj automaticky nedělá společenský odpad a z toho, kdo věří v evropské hodnoty a lásku k zámořskému bratru, to nedělá světce. A že vypjaté vzájemné zvaní po osobě, že ten nebo onen je hlupák, či vulgárně prvotní pohlavní znak nepřispívá k ničemu. Jen si vzpomeňte, jak to bylo za komunistů. Jak nebezpečné a nakažlivé je dělení na s námi nebo proti nám. Jaké to bylo, když náš cíl se skvěl, i si proti, tak si lempl. Bohužel lidé jsou z podstaty hříšní a mají své temné stránky. Nemyslím si, že je to celé o zlých politicích, prohaných médiích v protikladu k upřímnému a ušlechtilému lidu, ale že tyto výstavní kusy ve výkladní skříni demokracie skutečně reprezentují náš lid i tím, jací jsou. Byť je nutné říci, že politické cvrdlikání prostě zmrdy přitahuje jako magnet. Blíží se závěr našeho pořadu a já se vám musím svěřit s tím, že jsem masochista a pustil jsem si na nový rok večer novoroční projev Petra Fialenka. Toho člověka poslouchat a k tomu ještě vidět vyžaduje skutečně pevné nervy a výbornou fyzickou kondici, protože slabší jedince by to mohlo složit. Vždyť tomu, kdo ho poslouchal, musela naskákat kopřivka jako pralinky, pokud to s ním přímo neseklo. Mohu říci, že kdo kdy měl možnost stoupit do chléva, kde byl ustájen tur domácí, se od něj dozvěděl více. Ale to víte, doba pokročila a pokrok nezastavíš. Jako balzám na nervy se náhle objevil e-mail, kde mi kdo si poslal odkaz na YouTube, kde byl novoroční projev Petra Fialy ovšem v podání imitátora Petra Jablonského. Já vím, měli jste možnost jej slyšet z mnoha stran, nakonec i včera z našeho rádia, ale opakování je matka moudrosti a proto si jej před koncem dnešní nadstavby monitoru pustíme. Ostatně v tom všem chmurném, co okolo nás víří, to bude taková příjemná změna a myslím si, že to vykročení do nového roku, tedy ten druhý krok, bude hned veselější. Vážení spoluobčané, mám opět možnost promluvit k vám v novém roce, co by premiér České republiky. Máme za sebou náročný rok a před sebou krutou zimu. Ale vy, kteří se díváte a nezmrzli jste, jste jasným důkazem toho, že se to přežít dá. Vysíláte tím jasné signály. Že jste se teple oblékli podle instrukcí vlády a Putinovi to tak pěkně nandali. Je jen otázkou času, kdy si z toho hodí mašli. Doufám, že vám do skránek přišel výbor nových vánočních pohádek od Markéty Pekarové Adamové, Svetr nad Zlato a vy bohatší, kteří si občas zapnete i televizi, jste se pobavili u nové komedie Čtyři svetry stačí drahoušku. Ale prosím, zapínejme televizi jen na tyto edukativní pořady. Šetřeme elektřinou. Vy, kteří to děláte a vypínáte, Ať už dobrovolně či s laskavou výpomocí energetických závodů, můžete být v tmě domova pišní, jak jste to Putinovi vytmavili. Každý zodpovědný občan má přece sám v sobě energie na rozdávání. Energie, aby vysílal ty signály. Například tady mi napsal občan pan Novák, že netopí, nesvítí, nejí a jeho paní k tomu připsala, že dokonce už ani nedýchá. To je zodpovědný přístup. Co se potravin týče, stejně většina z nich je plná éček a jsou nezdravé. Tak opravdu omezujme to jídlo. Pro naše silnější spoluobčany je nyní jedinečná možnost začít hubnout. Teď je ta správná chvíle. A máte dietu zaručenou a zcela zdarma. Dostal jsem mimochodem již děkovný dopis od Haliny Pavlovské. A nežerte to Babišovi, je to jeho drahota. Neposlouchejte Okamuru. My, naše koalice, jsme mnohem větší vlastenci než celý Okamura. My ty stropy cenové máme poměrně vysoké. Ale to jen proto, že chceme, aby nám naše vlast byla opravdu nejdražší. A to se nám daří. Máme také stropy na pohoné hmoty. Dokonce to šlo dolů. A i kdyby ne, tak na ty totemy u benzinových pump se stejně nevejde vyšší cifra, než je 99,99 ,99 Kč. Takže mohu zaručit, že přes stovku to nepřeleze. Mohu dát opět příklad, jak jsou výkřiky opozice přehnané. E, jistý občan se údajně polil benzínem a chystal se ze zoufalství zapálit. Není to tak. Podle našich zjištění se pouze chystal na schůzku s děvčetem a chtěl vonět něčím drahým. Takže vždy je potřeba vidět ty pozitivní věci. Babiš vás izoloval. My říkáme, družte se, sprchujte se dohromady se sousedy, vařte na jedné plotně, objímejte se a tak vytvářejte teplo nezávislé na Putinovi. A kdybyste přece jen přišli obydlení a skončili na ulici, vždycky si můžete otevřít deštník. Ano, onen pověstný deštník proti drahotě, ale také proti dešti a sněhu. A kdyby bylo náledí a přeci jen někdo z vás padnul, vstávej se, Minko, holala, myslí na tě, fiala. Šťastný a veselý nový rok 2023. Nebyl jsem moc strnulý. Ne, to spíš občané, že ano? Jo, super, povedlo se, děkuji. No, řekněte, nebyl kouzelný? Když jsem před předcházejícím příspěvkem říkal, že jsme před koncem, tak jsme se k němu rychle blížili. Poslední příspěvek je ovšem skutečný státnický projev. I ten jste včera měli možnost slyšet, ale protože o státnické projevy je v této zemi skutečná nouze, tak si jej zopakujeme. Tak tedy Jaroslav Bašta a jeho novoroční projev. Milí spoluobčané, od roku 1989 se vždy na konci roku slychali z úst mnoha politiků v různých obměnách totéž. Jak naše země vzkvétá, jak jsme všichni šťastní, jak věříme své vládě a jaké krásné perspektivy se před námi otvírají. Předpokládám, že nečekáte, že bych vám lhal i já. Naše země nevzkvétá. Velký tvůrčí a duchovní potenciál našeho národa byl zmařen. Celá odvětví průmyslu jsou zničena a to, o co je zájem, se dováží z ciziny. Vláda, která se spupně nazývá demokratickou, je připravena odevzdat i zbývající pravomoci do Bruselu a čekat na nové příkazy. Ve společnosti opět vládne strach. Mnozí se už zase zvykli něco jiného říkat a něco jiného si myslet. To však není nejhorší zpráva. Nejhorší je pokračující všeobecný úpadek, který se skoro nikdo nesnaží zastavit. Naopak, je stále zřejmější, že úpadek je cílem a prostředkem uplatnění cizích zájmů. Někdo parazito je na problémech, které nám způsobil. Ještě nedávno by mě političtí oponenti a novináři mohli napadnout, že se jen snažím strašit. Dnes ale máme všechny osobní zkušenost a důkazy, že nejde o strašení. Za poslední tři léta to byla pandemie COVID-19 a přehnaná protiopatření, která způsobila mnoho škod podnikání a kvalitě života. Za to výroba na nejvíc problematických vakcín přinesla velké zisky v korupčním prostředí. Nasledovala dlouho připravovaná akce údajně pro zlepšení životního prostředí Green Deal takzvaná zelená smlouva. Ačkoliv nejde o smlouvu, ale o diktát Evropské komise. Občané a podněky v Evropské unii podle tohoto projektu mají platit za vypouštění kysličníků uhličitého a metanu. Green deal přírodě nějak nepomůže, za to ale něčí podnikání a životní úroveň v zemích Evropské unie. Ale likviduje i zemědělství a potravinovou soběstačnost novými unijními nařízeními a směrnicemi. Občana již nyní platí vysoké, někdy zcela zničující částky, zejména za energie a potraviny. Cílem tohoto zeleného šílenství je zničení evropské civilizace jako takové. V únoru letošního roku napadla Ruská federace Ukrajinu. Tomu předcházelo 8 let trvající genocidní ostřelování Donbasu nasledující po politickém převratu řízeném spojenými státy. Po invazi na Ukrajinu byly proti Ruské federaci vyhlášeny hospodářské sankce a zabaven její majetek v zemích západu. Nasledovaly ruské protisankce. Kvalifikované odhady se potvrdily. Na sankce ve skutečnosti nejvíc doplácejí státy Evropské unie. Následná inflace okrádá občany o jejich těžce vydělané peníze. K nejpostiženějším patří Česká republika v důsledku opožděné a zcela nedostatečné reakce současné nejhorší vlády za posledních 33 let. Současný úpadek dosáhl takových rozměrů, že v jistém směru je horší než na konci minulého režimu. Tenkrát, stejně jako dnes, neměla naše země vlastní zahraniční politiku ani další znaky politické nezávislosti a státní suverenity. Ale byla schopna do značné míry autonomně hospodářsky fungovat. Československo sice postupně zaostávalo za vyspělými zeměmi západu, ale bylo schopné vyvíjet, vyrábět a vyvážet. Náročné produkty, včetně rozsáhlých investičních celků. O tom se nám dnes ani nezdá. Od listopadu 1989 si velká většina občanů, včetně mě, slibovala nejen důsledné uplatňování občanských a sociálních práv, možnost cestovat a nezávisle uplatňovat svůj talent a píly, ale hlavně postupné vyrovnání životní úrovně se zeměmi vyspělého západu. K tomu ale nikdy nedošlo. Nadnárodní koncerny byly dobře připraveny převzít prakticky bezplatně naši vyspělou výrobu, zrušit domácí aplikovaný výzkum a vývoj, ponechat v zemi převážně jen montovny a sklady a do nich dovážet nekvalifikované pracovníky a hlavně vyvážet z naší země kapitál. To, co zde zůstává, jsou jen nízké mzdy. Vláda, jich jsem byl členem, tomu nemohla zabránit, protože byla menšinová. Jsme opravdu hospodářskou kolonií a politickým protektorátem zemí západní Evropy, které jsou sami politicky a čím dál tím víc i ekonomicky závislé na Spojených státech amerických. Přesněji řečeno, na jejich hlubokém státu a nadnárodních korporacích. Proto u nás vládnou slouhové slouhů. Máme prý závazky ke spojencům. Máme ale pokládat ze spojence někoho, kdo nám úmyslně působí škody? Jak je to možné, že naše země dospěla až sem? Vysvětleně jednoduché, většina našich vlád pracovala pro cizí zájmy, ne pro vlastní občany. Ta současná se od nich liší tím, že to činí až s groteskní otevřeností a arogancí. Máme-li přežít jako národ a ne jako vymírající skupina chudých anonymních nádeníků a spotřebitelů, nemůžeme si prostě dovolit mít vládu Prosazující výhradně cizí zájmy. K ním patří i vyvolání a rozšíření války v Evropě, aby stejně jako po první a druhé světové válce nadnárodní korporace vydělali na poválečné obnově. Tuto hru s ohněm hrají z pohodlí svých exkluzivních nemovitostí. To my máme být uprostřed ohně třetí velké války. Občané se právě bouří, i když je média hlavního proudu ujišťují, že je vše v nejlepším pořádku. Tato média organizují i prezidentskou volební kampaň tak, aby se občané vybrali z kandidátů, kteří se zdají být různí, ale to podstatné mají společné. Jsou zárukou, že dnešní vláda bude moci dál pracovat pro cizí zájmy protože i ta média je dlouhodobě prosazují a spolu s vládou nás vedou do pekla války. Společnost, o kterou máme usilovat, musí být spravedlivá. Z plodu země a jejich občanů mají mít prospěch všichni, kteří jsou, byli nebo budou prospěšní společnosti a také ti, kterým to jejich zdravotní stav nedovoluje. Ve střední Evropě na počátku 21. století není důvod, aby spravedlivý legální příjem neumožňoval důstojný život. Zvlášť velký důraz je třeba klást na vzdělání. Jen tak obstojíme v konkurenci plných a pracovitých národů. Cíle vzdělání musí být náročné každý by měl mít možnost dosáhnout takové úrovně vzdělání, jaké je schopen, aby mohl být úspěšný a prospěšný. Nelze přihlížet šíření vyloučených lokalit a no go zone. Ve velkoměstech západu vidíme, kam tato nedbalost vede. Potřebujeme policii a justici, které neignorují zákony a které si nevybírají, koho za stejné zločiny stíhat a koho ne. Její příslušníci nesmějí být povyšováni za nadržování zločincům a trestáni za důsledné vykonávání povinností. Korupce dokáže rozložit každou společnost. Prezident může na základě pravomoci daných ústavou dokázat víc, než tisícová schromáždění právem rozhořčených občanů. Pokud mu nechybí vůle a vědomí povinnosti k lidu vlastní země. Ano, budu-li zvolen, odvolám tuto vládu. Jmenuji vládu skutečných odborníků a vyhlásím nové volby. Vstupujeme do roku, který bude velmi těžký, ale to, čemu se musíme vyhnout především, je rozšíření válečného konfliktu až do České republiky. Přeji vám všem moudrost, odvahu a sílu do příštího těžkého roku. A jsme na konci dnešní hodiny vyhrazené pořadu, co se nevešlo do včerejšího monitoru. Do něj se toho nevešla spousta a do té dnešní hodiny taky ne. Co na plat? Ve čtvrtek budeme pokračovat. Snad. Vás i mě čeká poslední dnešní věta. Od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se s vámi do čtvrtka loučí, ovšem dáli bůh a cenzor, Ivan Votava. Naschledanou.